Herectví se věnoval už od malička v dětském divadelním studiu. Při studiu na Damu hostoval v Národním divadle. Do konce loňského roku jsme ho mohli výdat i v divadle na Vinohradech. Na svém kontě má ale i úspěšný televizní seriál Kukačky a v kině jsme ho mohli vidět třeba ve filmech Lidice nebo Poslední závod. Mým dnešním hostem je herec Marek Adamčik. Hezký den, Marku. Hezký den. Děkuji za váš čas. Děkuji za Marku, pozvání. Uh, nakolik vás to, že jste hercem, nebo že jste, sta, že jste se stal hercem, ovlivnila práce tatínka, který učil uh, na Damu a dědečka, který byl divadelní dramaturg? Určitě mě to ovlivnilo. Ne tak, že bych od malička potom toužil se věnovat tomu herectví jako profesionálně a být divadelní herec, ale tím, že jsem se okolo toho prostředí od malička pohyboval, bylo to pro mě známý a takový jako familiární prostředí, a vlastně tatínek mě přivedl do dětského divadelního studia, tenkrát v divadle Labyrinth, kam jsem od osmi jako let chodil. Takže v tomhle smyslu to. Mělo velký vliv, ale nebylo to tak, že by mě nějak neopřesně nutili nebo snažili se jako dotlačit k tomu, abych to dělal. Ale ani mě nějak neodrazovali. Prostě to nechali na mě a já jsem dlouho odolával. Myslel jsem si, že se budu ubírat nějakým jiným směrem. Jakým? No, třeba jsem si podával, podal přihlášku na sociální antropologii, tenkrát do Brna, a takže jsem si myslel, že spíš to budou nějaký humanitní vědy, ale nebyl jsem úplně rozhodnutý. A pak právě kvůli tomu, že jsem úplně nevěděl, kam, tak jsem si říkal, že to zkusím i na Damu. A tím, že jsem se tam dostal, tak jsem potom začal více věnovat tomu herectví. To je taky taková antropologie. Vlastně. <laughs> Už na Damu při studiích jste začal hostovat v Národním divadle. Jak k tomu došlo? To byla taková Nahoda. inscenace, ano, protože my jsme tam hráli celý ročník. Aha. Tam se hrál si ráno z Beržeraku a vlastně tam je spoustu takových malých rolí kadeti a nějaký lidi na trhu a takové drobné věci. A tyhle ty role byly putovní, takže vždycky jeden ročník, když dokončil damu, tak je. Předal Aha. tomu dalšímu, takže my jsme to vlastně přebírali od čtvrtáků tenkrát, a takhle jsme se tam všichni jako dostali. Ne, nebylo to nic výjimečného. Že byste byli jediný. Ne, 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 byli jsme tam všichni. A bylo to skvělé, protože jsme si mohli to národní trošku načuchat a poznat, jak to tam chodí. A tím, že jsme byli opravdu úplně na začátku, tak to byla jako skvělá zkušenost. Mhm. Další zkušenost, kterou jste měl. Je je, že po dostudování na Damu jste odjel na půlroční stáž do Londýna. To vzniklo jak? To byl Erasmus. Já jsem už od začátku, když jsem na Damu přišel, tak mě lákala ta možnost někam vycestovat, ale vlastně nás od toho trošku odrazovali, protože jak jste takový kompaktní roční k deseti lidí, tak pro ty pedagogy to um, oni měli pocit, že to je problém, když prostě jeden nebo dva dokonce odjedou na půl roku pryč, protože pro ně bude těžší jako sestavovat ty jednotlivé skupinky, které potom zkoušejí ty věci. A, takže vlastně od začátku tam panoval takovej jako úzus, že se na Erasmus jako jezdit nebude, ale že Vlastně potom Absolvování té školy, kdy už budeme mít za sebou ty diskové inscenace, tak je tam ještě rok, kdy člověk už jenom píše závěrečnou práci a už vlastně nemá v té škole jako jiné povinnosti. A může si vlastně dělat, co chce. Může si dělat, co chce. <laughs> Takže jsem si řekl, že tenhle rok musím využít a na ten Erasmus odjet, protože uh, mi to přišlo, že by to byla hrozně jako promarněná šance. Mm -hmm. uh, a vypravil jsem se do toho Londýna a opravdu to bylo skvělé. Co vám to dalo po té herecké stránce? Vy jste U... tam hrál i v angličtině? Určitě, dalo mi to. Za prvé, to, že jsem se mm, ještě zlepšil v tom jazyce, že jsem si trošku vyzkoušel, jak dlouho to trvá, než se člověk na to prostředí adaptuje a čeho je a není schopen, dejme tomu, v tom jazyce. A druhá věc byla, že jsem se taky tam konečně trošku osamostatnil, protože. Do té doby jsem, protože jsem z Prahy, takže jsem... Takže řekl žil... hezky z Prahy. Z Prahy, ano. No, tak to je prostě. <laughs> to se nezapře. A, takže jsem bydlel prostě doma s rodičem a dojížděl jsem na tu školu. Ale pořád jsem žil takovej jako docela pohodovej život, když jsem se nemusel o nic moc Prostě hotel, no. No, trošku. <laughs> a tím, že jsem odjel do toho Londýna, tak jsem najednou tam nikoho neznal, musel jsem si všechno zařídit sám a e, možná trošku pozdě, ale konečně jsem se e, trošku samostatnil. Kolik vám bylo v té době době troši... teda? No tak bylo to ve št... jako po čtvrtáků na damu, takže to mi bylo kolik, nějakých čtyři a dvacet. No. Hmm. no tak to byl nejvyšší čas, Máro. No byl, byl to nejvyšší čas, já to nepopírám, ale... Chtělo se vám vracet po tom půl roce? Um, já jsem vlastně neměl pocit, že mám nějakou jinou možnost, jo? Takže, takže na jednu stranu jsem si říkal, že to uteklo fakt rychle, mm -hmm. že bych se tam ještě rád vohřál. na druhou stranu už mě zase v Praze čekali, nebo v, v Čechách čekali nějaký pracovní povinnosti a tím, že člověk je po té škole a teď řešíte, že jste ráda, že vůbec nějakou práci vám někdo nabít, tak uh, ji úplně nechcete zahodit, takže jsem uh, to takhle pojal. prostě tam jsem, si, tam jsem si udělal ten semestr a pak jsem se vrátil a mm -hmm. začal jsem v Plzni zkoušet divadlo. No. Uh, a od sezony 2017-2018 jste byl uh, v divadle na Vinohradech po té Plzni. Mm -hmm. uh, kde jste skončil na konci, uh, na konci loňského roku? Kde jsem skončil? Na Vinohradech, ne? No, na Vinohradech jsem no. skončil. Jo, takhle, já <laughs> myslím, že to je otázka. Jste... A kde jste skončil? A kde jste skončil? No, já jsem no skončil jste na, na těch Vinohradech. Na těch vinohradech. <laughs> nezalitoval jste toho od té doby? Ne, nezalitoval. Já jsem o tom dlouho přemýšlel, že uh, už uh, <laughs> jsem toužil po nějaký změně, uh -huh. A takhle to nějak přirozeně došlo k tomu, že, že mi tam vlastně skončila smlouva a já jsem ji neprodloužil, protože ta nějaká touha potom se vydat na volnou nohu a vyzkoušet si ještě něco jiného byla, byla silná. Jako já jsem od začátku říkal, že nevím, jestli to není chyba, že to je dobrý angažmá a měl jsem tam i hezký role, ale zároveň jsem cítil, že to prostě ve mně neustává. Ta mm. chuť e, ještě se vypravit někam e, na tu volnou nohu, takže jsem to potřeboval poslechnout tenhle mm. ten hlas. Poslední představení jste na Vinohradech sehrál na konci e, No já tam, ještě, já tam ještě pořád jednou věc No, vy, tam, jedno, no, vy věc tam totiž. Mám. No, když si člověk rozklikne mm. webové stránky no. divadla, tak vy tam pořád jste. Mm. Tak já jsem to právě z toho internetu úplně nepochopila. Já myslím, že jste definitivně skončil, že jste na konci uh, loňského roku měl poslední představení, ale furt mi to nešlo no, nešlo do hlavy, uh, proč tam furt jste. Právě, tom, protože ne? já jsem. Uh, ono to někde někdo asi zmiňoval, že jsem tam jako skončil. No. Jo, já vím co, oni to totiž psali noviny. Protože no to bylo to, to bylo taky pakárna. Prostě, že vycházely články, jak jsem byl ve Stárden. Přišel tak, o práci. No v ano, přišel o práci v divadle a ještě ho vyhodili Zkoučil ze Stárden. V zoufalství, prostě. Ale tak to vůbec nebylo, že? protože já jsem tam jako sice odešel. Sám jsem odešel, nebylo to tak, že oni by to taky někdo psal, že Adamčík se rozhodl pro Star Dance a tak ho vyhodili z divadla na Vinohradech. Tak, tak to vůbec nebylo. A e, tím, že jsem odešel, tak už tam neskouším nové věci, ale ty starý je. pořád dohrávám. A většina z nich už skončila, ale ještě je tam jedna věc, to je obchodník s deštěm a tam já pořád hraju, takže ještě, a to je vlastně taky takový příjemný, že člověk nemá ten e, zlom tak prudkej, ale tak. Mhm postupně z toho divadla tak jako vyzmizí. No. Mm -hmm. Velký divácký ohlas, když se, když se posuneme od divadla k filmu nebo k seriálu, skleděl seriál Kukačky. Hmm. Nebyla jsem jediná, bylo to miliony lidí, kteří se na to dívali, kde jste hrál Martina, tátu Jakuba. Jak se vám tenhle seriál natáčel? Byl vlastně předlohou, mu byl vlastně skutečný, in, byl inspirovaný skutečným příběhem. No, Jak se vám... to on právě nebyl úplně inspirovaný No trošku, pojďme příběhem. si říct, že jo. No, on byl inspirovaný příběhem, ale možná trošku jiným, než, než si, myslíte. Lidi myslí. Protože vlastně autor toho námětu a toho scénáře, Honza Coufal, se inspiroval svojí vlastní historkou, kdy jeho, nebo jemu vyprávěli jeho rodiče, že na pár hodin ho vyměnili v porodní It's a... když byl úplně malinký. Ale pak se to všechno vyřešilo, aspoň za to tvrdí, a děti se jako vrátili tam, kam měli, ale jemu to přišlo jako takovej nosný námět a potom to prostě po letech použil v těch kukačkách. Ale jinak, co se týče, protože těch kaus, jedna je jako hodně mm -hmm. známá, ale bylo jich víc a z toho jako jsme nevycházeli. Tam opravdu je jenom... Ta, ta, ta zápletka, tý výměny a všechno ostatní je už fantazie Honzy coufala. Mm -hmm. Čekal jste, že bude mít tenhle seriál takovýhle úspěch? Nečekal jsem, že bude mít takhle velký úspěch. Vlastně jsem nevěděl, mně se ten námět líbil, líbily se mi ty scénáře, ale člověk to dopředu nedokáže tak úplně odhadnout, jakým směrem se to bude vyvíjet. A když to potom mělo takhle velký úspěch, tak jsem z toho samozřejmě měl velkou radost. Ale nečekal jsem to. Uh -huh. A vás vlastně kukačky udělali? Dá se to tak říct? E, já o tom takhle nepřemýšlím. Tak já už jsem předtím e, dělal hezký podle mě věci, které e, mi přišly jako, jako takový reprezentativní <laughs> a e, Kukačky asi z těch všech věcí měly největší jako, m, pokrytí, nebo nejvíc lidí je vidělo, mm. takže v tomhle s tom asi jo, ale jinak ten, tenhle pocit, jako, že by mě udělali kukačky, jako za sebe nemám. Mm -hmm. Když skočíme do filmu, v roce 2022 jsme vás mohli vidět ve filmu Poslední závod vyprávějícím příběh Hanče a Verbaty, kteří umrzli, umrzli vlastně při Mezinárodním závodu. Jak jste na tom ze zimními sporty, Marku? Uh. zlepšil jste se poslední léta? <laughs> Jak na co narážíte? <laughs> Myslíte, že mám nějakou motivaci teď se zlepšovat? No tak obecně já jsem vlastně na tom se zimníma sportama byl docela jako obstojně... Stejně jako jsem se dokázal naučit plavat, tak jsem se naučil lyžovat jako malý. A od té doby to nějak jako umím. Ale zároveň jsem nikdy nebyl žádný vrcholový uh, sportovec a uh, třeba naši nebyli žádný velký lyžaři, takže že bych byl takový, v takové té rodině, která každý víkend vyrazí eh, na lyže nebo na běžky, tak to se vůbec jako nedělo. Jeho? Takže pro mě to vysloveně byl takovej eh, jednou za čas, jednou, dvakrát za rok, že jsem na ty hory vyrazil s kamarádama. No a pak, když jsem, eh, když jsem se teda přiženil do Krkonož, tak eh, jsem začal jezdit možná trochu víc, ale zároveň třeba s Fkou to je tak, že ona většinou je někde daleko na soustředění a já nemám čas většinou jezdit s ní, takže že bych jako díky ní o tolik víc jezdil, to ne. A to, že jako v těch krkonoších je zázemí, to je fajn, ale zároveň si myslím, že ta frekvence se za stolik nezvětšila. Jako. Jako jezdím trošku víc, už mám i svoje lyže, což jsem nikdy neměl v životě, ale teda jako běžky, sjezdovky ještě nemám svoje. To si pořád půjčuju. A třeba na snowboardu jsem opravdu byl jednou v životě a hmm. e, ještě jsem to pořád neprohloubil, tuhle hmm. tu schopnost. Ve filmu jsou uchvatný záběry krkonož, ale vzhledem k dobu mému vybavení, oblečení, to muselo být asi hodně náročné natáčení, nebo ne? Bylo to náročné a bylo to hrozně krásné natáčení, protože to bylo natáčení uprostřed covidu. Takže všichni jsme byli zavřený doma a my jsme měli tu šanci, že díky tomu, že to bylo jako pracovní výjezd, tak jsme mohli vyrazit do těch Krkonoš a tam jsme prostě 14 dní byli zavřený na Lapský boudě a a každý den vyráželi do hor natáčet. A to počasí se strašně povedlo, což byla největší neznámá. Mm. Jestli bude dost sněhu a, a vlastně. Půl natáčení jsme potřebovali mít hnusně, aby jsme natočili ty, mm -hmm. uh, ty scény záchrany. vlastně. A potom jsme zase potřebovali mít krásně, protože celý ten závod začíná a, a je prostě nádherný počasí. Vlastně v tom byl celý ten problém, že oni vyráželi v košilích, protože bylo teplo mm -hmm. a najednou se to změnilo a, a, a nikdo na to nebyl připravený. No a tohle všechno se Já za těch šlo, 14 dní tam odehrálo. Takže to bylo naprosto kouzelný a do toho ty hory vlastně byly skoro prázdný, protože se nikam nesmělo moc a my jsme si je mohli užívat a chvílem asi člověk připadal, jak kdyby se fakt přenesl o těch sto let zpátky a zažíval to tak, jak to zažívali ty chlapi tenkrát. No. Akorát teda s termoprádlem. No. Ve filmu se myhla i vaše manželka, Eva. Mm -hmm. Jak si natáčení užívala? Já myslím, že si ho užívala hodně, protože neměla žádný nervy, ona tam neměla žádný velký úkol, a takže jsme tam tak jako seděli, to se, to se natáčelo u jedné boudy a tam normálně fungoval provoz, takže jsme si tam jako. Já jsem vlastně ten den netočil, protože jsem v těch z těch obrazech těch jako z těch pozdějších let nebyl. Takže jsme si tam dali jako pivko v restauraci a e, povídali jsme si tam s Tominou Jeřábkem a najednou někdo přišel za Evkou, že by teda mohla jít točit, tak ona se zvedla, <těk> oni řekli, co má říct a e, nějak to tam prostě vyšvihla a bylo hotovo. Před pár dny měl premiéru dokument o ní, zaměřený především na její zranění. Včetně jejího trenéra, jak přiznal na kameru, si spousta lidí myslelo, že už se k vrcholovému sportu nevrátí. Jak vzpomínáte na tu dobu vy, kdy to fakt vypadalo špatně? No, bylo to... Já jsem jako první věm byl, když jsem si s Evkou volal, vlastně hned po tom závodě, když jsem ještě vůbec nevěděl, co se, co se děje. A vlastně jsem to viděl jenom na, na webu, že mm. skončila druhá. Mm. A pak jsem se jí nemohl dovolat což jako bylo normální, protože ona tam vždycky pak musí na, na dopingovku a, a vyřešit prostě různé administrativy a tak. No a potom za pár hodin mi volal právě Marek Jelínek, tak jsem to zvednul, ale tam jako byla FK v tom telefonu, tak jsem jí jako gratuloval k tomu k tomu eh, druhému místu. A najednou ona mi říká, že e, si zlomila e, obě nohy, což bylo pro mě úplně nepochopitelné, jak někdo může skončit druhý a přitom si zlomit obě nohy. A v tu chvíli jsem vůbec nevěděl, co se bude dít. Jako já jsem, e, protože s lema věcma nemám vůbec žádné zkušenosti, že jo, tak jsem se bál, jestli vůbec bude chodit třeba. Jako protože mi to přišlo šílený. E, nebo chodit, snad jako by měla, ale jestli bude chodit tak, jak dřív. A e, od té doby se prostě spustil takový dlouhý proces, kdy napřed byla ještě v Rakousku v nemocnici, tam jsem, tam jsem za ní přijel. A e, bylo to náročný v tom, že to prostě trvá všechno dlouho a, a, a je to taková nejistota, ale vlastně velmi rychlé se ukázalo, že jako chodit bude, že v tomhle smyslu to bude v pohodě a jak to potom bude s tím ježděním, tak to, to nikdo nevěděl a já osobně jsem ani to nepovažoval za tak důležitý. Pro mě bylo důležitý, že že jí prostě ty nohy jako se spravěj a ona bude v pohodě a jestli jí ještě to umožní jako jezdit dalších pár sezon nebo ne, tak to mi nepřišlo vlastně tak zásadní. A jak to vnímala ona? Dokázala si do hlavy dostat myšlenku vůbec, že už se třeba na ten snowboard nikdy nepostaví nebo do závodu, že už se nikdy nepostaví? Myslím si, že ne. Ono taky, taky um, šlo o to, že to bylo těsně před Olympiádou a vlastně ještě uh, hned potom. Co se to stalo, tak se začalo řešit, jestli to stihne jako do Olympiády. Takže mm. ona místo toho, aby přemýšlela, jestli se vůbec postaví na snowboard, tak ona rovnou nasi najela na ten mm. eh, mindset toho, že se potřebuje připravit na mm. tu Olympiádu a vlastně fakt strašně, eh, strašně na tom makala. Jo? Chodila. ona člověk by si představoval, že bude ležet doma a tam jako srůstat, ale ona byla furt na, na rehabilitacích, na e, magnetický nějaký terapii a mikroproudech a vlastně se jako nezastavila a do toho šlapala na, e, na, e, na rotopedu, hmm. aby nestratila jako ty, ty svaly a tak. Takže ona prostě byla rozhodnutá dát tomu všechno, aby zkusila se ještě dostat na tu olympiádu. Pak se ukázalo, že to prostě nejde, že ten, to tělo přece jenom potřebuje nějaký čas, že to byla jako velká, velký zásah, velký zranění, takže se to jako nepodařilo a pak myslím, že si trošku vlastně už oddechla, protože Dobře, najednou jako ta olympiáda se rozplynula, ale už Zase nebyla v té fázi, že by měla pocit, že e, jako se nepostaví na prkno, protože přece jenom už během toho e, hodně zrehabilitovala a cítila se už o dost líp. Takže vlastně takováhle fáze u ní podle mě ani moc hmm. jako nenastala, hmm. nebo, nebo velmi krátce. No. Hmm. V dokumentu o ní, FK, nejrychlejší žena ve vesmíru, jste se párkrát objevil. Opravdu párkrát. Já úplně nechci prozrazovat, o čem všem ten dokument je, ale když jste ho viděl poprvé, já jsem si musela připravit pár kapesníků, který jsem všechny použila. Jak to na vás působilo? Já jsem měl radost vlastně z toho, že to fakt poměrně věrně odráží to, jaká FK je, a že se povedlo tam vypíchnout ty věci, které já bych řekl, že jsou důležitý, pokud mluvíme o tom, jako co je FK Záč. A je to jako hezky svižně sestříhaný, samozřejmě je tam i, i jsou tam jako smutné momenty, protože to taky jako k F-činnému životu patří. Takže chápu, že to člověka dojme, mě to taky dojalo samozřejmě. A myslím si, že je to jako, ona, Fk vlastně mluvila o tom, že Nechce, aby ten dokument byl uh, nějaká ždímačka emocí. Jako, uh, tam což... je všechno v tom dokumentu. Je fakt krásné. Je no, tam je, tam všechno. Všechno. je tam všechno. Ale není to ždímačka emocí. A co, je tam, to taky, prostě... co tam taky padlo, že jste ji předtím, než jste se potkali na jednom večeru pro Světlušku, neznal? V té době už byla olympijská vítězka. No to, no, to je pravda. Tak mi prosím vás řekněte, jak, mu, jak vás moc překvapil vztah s vrcholovou sportovkyní. Herce a vrcholový sportovkyní. Předtím jste měl jakou holku? Byla herečka nebo co co jste měl předtím za partnerky? Uh, herečky jsem, těm jsem se spíš vyhejbal, s herečkama jsem moc nechodil, ale často to byly, byly partnerky z branže třeba, uh -huh, uh -huh. Ale, ale ne herečky většinou. Uh, no, jako takhle, já vlastně nikdy neměl pocit a vždycky jako, to říkám i FC, a prostě myslím si, že to tak je a že to je zdravý, že bych já jako žil s vrcholovou sportovkyní. A prostě jsem potkal jako skvělou ženskou a do té jsem se zamiloval a tu jsem si vzal. Ale to, že je vrcholová sportovkyně, je jako krásný, ale pro mě jako jsou mnohem... Jako důležitější věci na ní, jako to, to, to pro mě nebylo to důležitý. Já tomu rozumím no. všemu, tohle jsem ani po vás nechtěla slyšet, ale spíš jde o to, že možná, když jste měl ty bývalý partnerky, tak jste s nimi trávil trošku víc času. Eva, pojďme si říct, že u těch vrcholových sportovců, když dělají ještě tady ten sport, tak nejsou tolik doma, jsou po soustředěních nebo jsou po závodech. No, vlastně v tomhle s tom to byla pro mě výhoda, protože když máte pak někoho, <laughs> kdo. Uh, Není má... doma? Ne, ne, ne. Ale když máte, když chodíte s někým, kdo naopak jako doma je, nebo má nějakou pravidelnou pracovní dobu, hmm. protože já taky nejsem doma, že jo? To, to, to je taky, když děláte. Jako herectví, tak máte prostě dlouhý období, několika měsíční, kdy skoro nejste doma. Mm. Pak máte zase jako pauzu, kdy, kdy máte, nevím, 14 dní, 3 týdny, jako skoro volno. A takhle se to střídá. A vlastně pro člověka, který má třeba nějaký svůj pravidelný režim, tak je pro něj těžký tohle pochopit. A, a nějak se s tím jako hmm. naučit koexistovat, když to FK, protože má ten svůj program taky úplně rozshvihanej, hmm. prostě ne, nepravidelný, tak tohle to vlastně velmi jako chápala a dokázali jsme díky tomu najít způsob, jak vlastně se docela dobře skoordinovat a, a pochopení pro to, že najednou vám ten druhý řekne, že za týden jako odejde, odjede na, na týden pryč a vy víte, že to tak prostě chodí. Mm -hmm. Což ne každý dokáže pochopit, no. Takže pro mě to bylo vlastně jako skvělý. V mm -hmm. Jak prožíváte její úspěchy a jako ona vaše? Uh, no, prožívám, když mm -hmm. uh, když vidím jak se jí daří, tak jsem z toho šťastný, samozřejmě. A ona moje úspěchy taky si myslím prožívá. Taky ráda vždycky se podívá na, na nějaký můj film nebo seriál, a, nebo přijde do divadla. V létě vás čeká premiéra na kampě, na letní scéně, která je vlastně, nebo se specializuje na životopisná představení po úspěšných projektech Meda, Marta, Verich, se představíte vy v roli Oskarového režiséra Miloše Formana. To je z mýho pohledu docela pořádný sousto. Je to skvělý sousto. Já už se těším, až se do něj budu moc zakousnout. A ještě jste se nezakousnul, ještě se nepřipravujete. No tak teď se mi konečně dostal do ruky už scénář, takže se připravuju, čtu si to a už jsem si samozřejmě nakoukal všechny filmy a všechny dokumenty, abych se do toho trošku, trošku ponořil, ale zkoušet začínáme až příští týden, takže tam myslím, že to zakousnutí bude, bude o to větší. <laughs> Počítám, že to bude asi trošičku jiný, vzhledem k tomu, že je to člověk, kterého spousta diváků, co se na vás přijdou podívat, znala. Cítíte respekt, možná obavu, abyste ho stvárnil uvěřitelně? Já jsem připravený se tomu věnovat na 100% a hrozně se na to těším. Takže. Respekt. Já si myslím, že respekt je možná trošku taková ošemetná mm -hmm. věc, protože e, přistupovat k těm věcem moc jako opatrně mm -hmm. e, taky nedělá dobrotu. Já prostě mám forma na moc rád e, a to doufám bude nějak e, mi pomáhat v tom, abych e, dostal, dejme tomu tomu, jaký on byl a budu proto dělat maximum no takže Spíš se těším, než že bych měl nějaký respekt nebo nějakou obavu, že, že se to prostě nepovede, nebo to možná přijde až později. Teď máme před sebou spoustu času, je to nepopsaný list a já si myslím, že z toho bude skvělá inscenace, ale pak samozřejmě až, až dojde už na ty poslední týdny před premiérou a člověk zjistí, co všechno ještě chybí a co všechno by ještě chtěl, aby tam bylo, tak pak možná začnu být trošku nervózní. Hmm. Říkal jste, že už nakoukáváte jeho filmy, studujete i jeho pohyby, grimasy, e, artikulaci. Hmm, taky, taky. Občas e, se přistihnu, že si čtu ty repliky v tom scénáři a hmm. říkám si, jak by to asi řekl Miloš. <laughs> <laughs> Marku, kromě Miloše Formana, kterýho stvárníte na letní scéně Kampa, co vás ještě letos čeká? E, letos mě ještě čeká e, jeden seriál takový kriminální a pak mm, nějaký dva filmy. Ale vlastně ještě jsou to všechno věci, o kterých, o kterých moc nemůžu mluvit. No, takže, takže, spíš, až skončí Forman, tak, tak mě čeká jako půl rok nějakého natáčení. Budem se moc těšit. Marku, ať se daří. Děkuji mnohokrát za vaši návštěvu. Marek Adamčik. Děkuji za pozvání.